Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte. Jedna čtvrtina a kolik chybí do jedné. Mhm, tak pozor. Jedna, kolik je to vlastně čtvrtin? To je celek rozdělený v našem případě na čtyři části, takže celek to jsou čtyři čtvrtiny. A já mám jednu čtvrtinu a Kolik mě jich chybí ještě do čtyř čtvrtin? To už vidím tři čtvrtiny. Béčko, tři pětiny a kolik chybí do jedné? Takže jedna celá to je pět pětin. Já kdybych si to chtěl přepsat, tak je to vlastně, já, jo, tady to trošku upravím, tři pětiny a kolik chybí do pěti pětin. Takhle by to mohlo vypadat. Tak. Pětiny budou stejné. Tři a kolik chybí do pěti? Dvě. Takže dvě pětiny. Vygumujeme pomůcku. Pokračujeme dál. Dvě desetiny a kolik chybí do jedné, čili do deseti desetin. Desetiny tady budou. Dvě a kolik chybí do deseti? Osm. Dvě desetiny plus osm desetin rovná se jedna. Dečko a ečko můžete zkusit sami. Na chvíli přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, jak to je? Výborně, tohle máme. Tak tohle bylo zajímavé. Čtyři setiny a kolik chybí do jedné, takže celek je 100 setin. Chybělo nám tam 96 setin, no a dvě osminy a do jedné chybělo 6 osmin. Takže jsme si připomněli, jak se dopočítává do celku.